Tradiční italské speciality dnes provonily učebnu střední odborné školy v Chrudimi. V rámci vzdělávacího projektu Leonardo da Vinci tam zavítali italští mistři cukráři. Studenti se od nich mohli přiučit, jak se dělají pravé kulinářské lahůdky. Školení a výměnné stáže mají taky absolventům zajistit lepší uplatnění na trhu práce. Takže my teď budeme dělat typické neapolské v podstatě dezerty. Jedním z těch dezertů je baba. Antonio a Renato jsou uznávaní italští cukráři. Studentkám chrudimské školy předváděli přípravu dezertů i tradiční pici. U pici je nejdůležitější základ, tedy kvalitní těsto a placka. Ostatní přísady jsou otázkou fantazie. Mysli si, že tam máš pod rukama svého chlapce, že se s ním musíš hezky pomazlit, jo? Mozzarella, bazalka a rajčata. Návštěva kuchařů a cukrářů navazuje na zahraniční stáže. Přímo v Itálii byla za evropské peníze i Eva Mašínová se svou kamarádkou. My jsme vlastně dostali v obě certifikát, dostali jsme Europass a myslím, že určitě jako v budoucím zaměstnání mě to pomůže. My se snažíme mladým lidem ukázat, jak je důležité být opravdu profesionály, milovat svoji práci, používat kvalitní dobré suroviny. Studenti chrudimské školy mají za sebou stáže nejen v Itálii, ale i v Německu nebo na Slovensku. Možnosti, které Leonardo coby vzdělávací projekt nabízí, znamenají výhody na trhu práce. V loňském roce jsme vyslali do Mnichova, do hotelu Marriott 4 žáky oborů kuchař a číšník a velkým potěšením pro nás bylo, že 3 z nich hotel okamžitě nabídl práci. I italští mistři si z východních Čech odvážejí inspiraci. Na oplátku tu dostali recept na pravé moravské koláče. Michal Klokočník, Česká televize, Chrudim. A z pardubické redakce se nám teď hlásí živě autor reportáže Michal Klokočník. Michale, už jsme slyšeli a bylo řečeno, že evropské i další projekty dávají studentům šanci získat nové zkušenosti i v cizině. Mají zrovna kuchaři a cukráři problém najít práci? Dobrý večer, tak najít práci v gastroprovozech není pro čerstvé absolventy vůbec jednoduché, notabene v regionu. To, co jim chybí, je právě zmiňovaná praxe a taky reference od jiných zaměstnavatelů. Zatímco kuchaři jsou na tom o něco lépe, cukráři to mají se scháněním místa o poznání horší. Není proto divu, že hledají i jinde, třeba v pražských cukrárnách a restaurantech, anebo zkoušejí právě zahraničí. To ale jen v případě, že v regionu nemají rodinu nebo jiný pádný důvod, aby zůstali. Školy si vzdělávací projekty vesměs pochvalují. Veškeré náklady na stáže totiž proplácejí evropské nebo národní fondy. No a jak se na vzdělávací projekty, jako je třeba Leonardo da Vinci, dívá úřad práce v Chrudimi, to jsme zjišťovali. Podívejte se. U zaměstnavatelů jakákoliv dovednost získaná navíc, všechno, co můžou nabídnout ke svému oboru, všechno je plus, jakákoliv aktivita jejich. No a ještě trocha statistiky. K poslednímu březnu letošního roku bylo na Chrudimsku, kde jsme natáčeli, zhruba 5200 lidí bez práce, z toho přes 300 evidovaných jsou právě absolventi škol. Informace nabídl Michal Klokočník. Díky za ně.